Nazdar nerdi, jsou tady další komiksový bubliny, já jsem Lenny. A dneska se koukneme na hororovou mangu Balonky oběšenců, kterou napsal a nakreslil Junji Ito. A v téhleté tlusté knížce najdete celkem 9 hororových povídek, který sám napsal, nakreslil a dokonce i vybral. Jo, není to žádný jako editorský výběr, podle Ita je tohleto jako jeho 9 nejlepších povídek napříč jeho kariérou. A musím říct, že nekecá a fakt je to strašně super. A musím smeknout klobouček, protože tady mě i to dokázal, že fakt jako horory umí. A ona tady už kdysi dávno u Zoneru vyšla jeho Spirála, která je výborná o městě, který začínají právě ovládat jako spirály a postupně to jde víc a víc do záhuby. No a krváci tady ještě vydali jeho ryby o rybách s mechanickýma nohama. Ty mě právě příliš nebavili a tam jsem se s tím i ten docela míl. Takže jsem na tohle byl dost zvědavý a musím říct, jsem naprosto nadšený. Na těch povídkách jde krásně vidět, že on vlastně k tomu hororu přistupuje vždycky nějak jinak a vždycky z nějakého jiného úhlu. Má tady příběhy, které by se daly v úvozovkách přirovnat k takovým těm jako evropským nebo americkým. To teďka jako plácám, já vůbec nejsem expert na horory. Jo, ale kde máme třeba dvojici, objeví se tam nějaký jako prokletej předmět a vy jenom sledujete, jak jim ničí a ničí životy a nějaký jako deformuje nebo s nima něco dělá. To je třeba případ hnedka prvních povídek, kde je takhle jako deska, která hraje takovou jako zvláštní písničku. A nikdo neví, jak se ta písnička jmenuje, nikdo neví, odkud se ta deska vzala, ale všichni jako chtějí poslouchat. A pak se to jako přelívá do takových jakoby japonských divností a zvrhlostí, kde budete jako kroutit hlavou, co toho i ta sakra napadlo. Kdy někdy to jsou takový jako fakt zvláštní náměty na povídku, kdy tam je třeba v nemocnici pán, který ve svých snech prožívá dobu, která neustále roste. Že když se zbudí, tak má pocit, jakoby prožil den, týden, měsíc, rok. A víc jako času tráví v těch snech a víc času jako stárne. Jo, což bych klidně čekal od nějakého Lovecrafta nebo někoho takového. On to tady jako stvárňuje skvěle. A tahle ta jako zajímavá sci-fi premisa právě graduje pak v závěru do hororu. Ale pak tady má třeba i ty titulní balonky oběšenců, které jsou hrozně divní a hrozně bizarní, ale ty vám tady úplně jako nechci vysvětlovat a popisovat, protože by to byl spoiler. Ale je tam potom třeba ještě povídka o synovi známého loutkaře, který celou svou rodinu nechá upevnit právě na špagátky od loutek a nechá se vodit najmutýma dělníkama, aby se nemuseli hýbat. Vždycky to nějakým jako zvráceným způsobem funguje. Jo, když máte ty první povídky s nějakým tím prokletým objektem, tak tam i to skvěle pracuje s atmosférou, že jo, začíná to hrozně nevinně. Máme tady dvě kamarádky, který si povídají, který se jako špásují. No a potom jako vidíte, že tam na scénu nastupuje to zlo a celý to jenom jde víc a víc do kytek. A tohle i to zvládá úplně mistrně, že jo. Japonci fakt jako skvěle umí v té manze pracovat s atmosférou. A on, i když používá jako běžný čtvercový obdélníkový panely, tak si všimněte, jak s nima pracuje, že vždycky tam jako do toho záběru dá to, co je pro něho v tu chvíli klíčový. Když potřebuje roztáhnout chodbu, dá tam podlouhlej panel, když potřebuje zachytit výraz, dá ho tam takhle na stojáka. Prostě má to fakt jako strašně promyšlený a s těma panelama pracuje tak, aby že ho podtrhli to, co on chce říct a aby pracoval s tou atmosférou. Jo? Takže to je jako mistrovská práce s komiksem. To jsem jako několikrát ocenil, když jsem na to koukal. A je to i výtečný kreslíř, když jde do tuhý, nebo takhle. V prvé řadě má fakt jako skvělé nakreslené postavičky, když kreslí nějakou modelku nebo nějakou dívku, která má být prostě femme fatale a strašně sexy, tak opravdu sexy je, opravdu na vás ta krása působí z každého obrázku. Na druhou stranu, když tady má různý jako příšernosti a různý takový bizarní výjevy, jako velkou housenku složenou z něčeho nebo zubatou modelku, tak to jsou postavy, z kterých vám jde hrůza a na který se fakt jako úplně nechcete dívat a který vás jako znepokojují. Musím se přiznat, že jako je to poprvé, co na mě v komiksu fungovala lekačka, že jsem fakt jako otočil stránku, nic jsem nečekal, najednou jsem se tak jako zarazil, za to má i to velký palec nahoru. A pak mu ještě musím, no nevím, jestli bych ho za to pochválil, ale vypíchnout musím poslední povídku Tuk, která je naprosto nechutná. A fakt mě jako při čtení bylo jako fyzicky blbě a úplně jsem z toho cítil ten olej, který se tam všude jako valí v té povídce. Nechci vám k tomu říkat víc, ale zase ve mně vlastně vyvolal nějaký emoce, což se většinou jako komiksům nedaří. Byť bez toho Tuku bych se asi obešel, to je fakt jako hnus na X-tou.
Ne, já jsem z Itana naprosto nadšený, je to hrůza v několika podobám, fakt vám k tomu nechci nic moc víc říkat, protože bych spoiloval, protože spousta těch povídek stojí na jako bizarním námětu, který nečekáte. Je to skvěle kreslený, je tam skvělá práce s atmosférou. Jo, říkal jsem o tom, jak kreslí vlastně ty postavičky, ale ještě u něho jsou hrozně důležitý oči. Na to si všimněte, že když je všechno jako v pohodě a sluníčkový, tak ty postavy jsou kreslený normálně, mají bílý obličeje a jakmile víc přichází ta hrůza, tak on začíná jako šrafovat, hlavně právě kolem očí, čímž zdůrazňuje tu hrůzu těch postav, pak i často pracuje s různýma panenkama, že je tak jako vybarvuje a čáruje a funguje mu to skvěle. Tohle je luxus, za mě je to 5hvězdičkový komiks, ano, mám tady v krátké době další 5hvězdičkový komiks, teď se nějak daří, já jsem si tam nadšenej a vřele vám ho doporučuju. A je úplně jedno, že nemusíte mangu, tohle je prostě dobrý a pokud chcete jako bizarní divní horory a hrůzu v mnoha podobách, tak do toho to běžte. Za mě je to nejlepší, to, co tady vyšel. Tak. To je z dnešních bublin všechno, díky, že jste koukali a komiksu zdar.